Rapper Macklemore má doma obraz nahatého Justina Biebera, to se ví. Ale teď prozradil, že mu Justin visí v ložnici a slouží jako sexuální pomůcka. Vzhledem k tomu, že s manželkou teď čekají druhého potomka, tak to asi funguje. Ale podrobnosti radši nechceme vědět. Ještě nedávno to byla láska jako trám, teď se Selena a The Weeknd přestali sledovat na Instagramu. A aby toho náhodou nebylo málo, šušká se, že se The Weeknd vrací ke své bývalé lásce, modelce Bell Hadid. Kim Kardashian už neví, co s penězi. Údajně se za 35 milionů korun pořídila luxusní bejvák, kam se bude moci schovávat před okolním světem. Do tohoto úkrytu bude všem přísný vstup zakázán. Tak tady už někomu fakt definitivně dost hráblo. Oli Mars prožívá nejšťastnější období svého života. Podle všeho si během pouhých 4 let vydělal téměř 250 milionů korun a minulý týden přiznal, že je šťastně zamilovaný. S moderátorkou a modelkou Melanie Saik potají randí už 1 celý rok, tak ať mu láska a pochopitelně i prachy vydrží co možná nejdýl.